Úderem 14. hodiny začaly dnes doplňovací volby do Senátu. V prvním kole usiluje o hlasy občanů celkem 9 kandidátů. A pokud vítěz prvního kola neobdrží více než 50% hlasů, dva kandidáti s nejvyšším počtem získaných hlasů postupují do druhého kola senátních voleb. To by se mělo uskutečnit 17. a 18. ledna. K volbám půjdou pouze lidé, kteří mají trvalé bydliště v senátním obvodu číslo 80, kam patří vedle Otrokovic také například obce Tlumačov, Brumov Bílnice, Luhačovice či Uherský Brod. Samotná účast voličů bude ovšem podle prvních odhadů velmi nízká. Například v okrsku 4 v Otrokovicích, který čítá na 1400 voličů, jich přišlo v průběhu první hodiny pouhých 30. Volební místnosti tak většinou zejí prázdnotou a samotní komisaři odhadují výslednou účast pod 20% oprávněných voličů. První kolo voleb končí v sobotu ve 14 hodin a neoficiální konečný výsledek prvního kola by mohl být znám do sobotních 17 hodin. Příjemná zpráva pro obyvatele města Otrokovice se týká poplatku za svoz a likvidaci komunálního odpadu. Ten zůstává díky dohodě vedení města v letošním roce stejný jako v roce minulém. Samospráva města Otrokovice přistoupila k tomuto opatření, že nebudeme zvyšovat poplatek za svoz komunálního odpadu po vzoru minulých let, kdy jsme tu výši nastavili na 480 korun za poplatníka. Připadne nám to logické, spravedlivé. Na druhou stranu, kdyby to bylo úplně spravedlivé, tak bychom tu částku museli samozřejmě výrazně zvýšit. Ale my chceme být solidární a spíše hledat rezervy uvnitř sebe sama. Proto v letošním roce nezvýšíme nejenom poplatek za komunální odpad, ale nezvýšíme ani daň z nemovitosti. Byť takové názory některých lidí tady byli, my jsme si řekli ne, nebudeme zvyšovat, protože není doba na to, abychom šáhli lidem hlouběji do kapsy. Spíše opravdu chceme hledat úspory uvnitř sebe sama, uvnitř provozu, na úkor provozních výdajů a spíše zlepšovat efektivními opatřeními chod toho města, tak aby jsme šetřili i peníze. V letošním roce jsme přistoupili k tomu, že nezvýšíme ani cenu tepla pro obyvatele Otrokovic, což je další dobrá zpráva k těm předchozím. A děláme to z jednoho prostého důvodu. Prostě nechceme lidem vytahovat peníze z kapes v té dnešní době, která je taková ekonomicky nejistá a ten výhled je taky nejistý. Takže chceme spíše, aby jsme dali jistotu občanům Otrokovic, aby jsme tady budovali ve městě to, co tady budujeme a řekli, že za ty peníze, které z daní získáváme, se snažíme efektivně spravovat naše město. A každá ta věková skupina nebo každá vůbec skupina obyvatel ve městě, ať už jsou to staří, mladí, sportovci, kultura, humanita, ať je to kdokoliv, tak ať si tady v tom městě najde, v našem městě to své a snažíme se pro všechny skupiny obyvatel dělat, jak tvrdé projekty investiční, tak ty měkké. Vycházková zóna u řeky Dřevnice doznala v posledních týdnech výrazných změn. Kvůli kritickému stavu některých stromů, které ohrožovaly život procházejících lidí, přistoupilo Povodí Moravy k jejich likvidaci. To vše v souladu a pod dozorem odboru životního prostředí Otrokovické radnice. Jedná se o kácení, které jsme povolovali na žádost Povodí Moravy, které je vlastně správcem povodí a má tady toto území ve správě. Jedná se o stromy, které většinou jsou to topoly, řekl bych z 99% se jedná o topoly. Jsou to stromy, které dneska jsou přestárlé, které jsou nebezpečné. Z tohoto důvodu se správce povodí rozhodl je nakonec pokácet. Jsou tam uložené náhradní výsadby samozřejmě, tak jak se to děje při každém jiném kácení. Takže myslím si, že v dohledné době, kdy tam ještě proběhnou nějaké stavební práce kolem páteřní cyklostezky mezi Otrokovicem a Zlínem, tak tam samozřejmě vzniknou i nové výsadby. Takže to jsou takové ty hlavní informace, které k tomu teď aktuálně můžeme podat. Otrokovická naděje, obecně prospěšná společnost, dává práci postiženým lidem. Nově vzniklá organizace, která úzce spolupracuje s Nadějí Otrokovice, tak tímto způsobem více začleňuje lidi s mentálním postižením do běžné společnosti. Vznikla nová společnost Naděje Otrokovická OPS jako obecně prospěšná společnost, která se v první řadě zaměřuje na zaměstnávání lidí se zdravotním postižením, především na mentální postižení nebo kombinované. My vlastně se skupinou pracovníků 4 uklízíme tady
sídliště na Štěrkovišti, takže dětská hřiště, vlastně všechny travnaté prostory kolem. Vlastně sbírání odpadku, vynášení odpadkových košů, vlastně suplujeme technické služby, se kterými spolupracujeme. A takže to je jedna část a v příštím roce ještě chceme vlastně otevřít druhou etapu tady tohoto projektu s tím, že v Kvítkovicích v domě s pečovatelskou službou na Nivách budeme mít prostor kuchyně a tam budeme mít přípravnu studených pokrmů. Tam budou pracovat další vlastně zaměstnanci. Zaměstnanci jsou vlastně zatím z řad klientů Naděje, ale pokud by se nám podařilo, tak do budoucna bychom vlastně chtěli tady toto otevřít vlastně všem lidem s mentálním postižením v okolí, kteří by vlastně měli zájem. Já bych rád ještě poděkoval za Naději Otrokovickou OPS městu Otrokovice za to, že finančně i v rámci jakoby nefinanční podpory, v rámci memoranda společného prohlášení podpořilo naši činnost, respektive podpořilo zaměstnávání lidí se zdravotním postižením a zároveň tím způsobem i podpořilo to, abychom se ještě více jakoby integrovali do života našeho města. Takže za to jsem velmi rád a děkuju za to.